To, že do tvého života vstoupil narcista, není žádná náhoda. To, že tě dokázal zmanipulovat a ty si mu podlehla, také není pouhá shoda okolností. Svým klientům vždy říkám, že to, co nás trápí dnes, vychází z raného dětství. Spouštěč se nachází právě tam. S partnerem narcistou jen si navázala na bolest, kterou si už prožila v minulosti. A proto pro něj bylo tak snadné získat si tě. A právě proto je pro tebe tak obtížné tento vztah ukončit. Jediné, co znáš, je bolest. Už od dětství naučila ses, že láska bolí. Když tě vychoval narcista, v dětství ti chybělo být bezpodmínečně milována a cítit opravdové spojení a podporu od rodiče, který tě povzbuzoval a slavil tvé úspěchy a mít bezpečné dětství. Z vyrůstání v narcistickém prostředí neseš si sobě úzkost a obrovský smutek, protože narcistický rodič není ti oporou, ale tě manipuluje. Táto manipulace uduplala tvou důvěru v sebe sama, abys mohla v životě opravdu uspět.